A ty bláze, jsme dokonce ve finále proti Feyenoordu, což je úplně neuvěřitelné, a my si zahrajeme instantně v roce 2025 v finále konferenční ligy za Slávy proti Feyenoordu, baby. Let's go, hned to můžeme mít trofej. A zároveň jsme taky ve finále, dámy a pánové, FA Cupu. Nevím, jak jsme na tom v lize, prvně odehráme tyhle ty dva poháry a potom se podíváme na ligu. Wembley Stadium, nejtěžší obtížnost klasicky, to nechci, dámy a pánové, ovlivňovat, bude to replay simulation. Vidíme Martineze na 91 ratingu, což je crazy. Dokážeme porazit Liverpool, nebo nedokážeme porazit Liverpool? My jsme porazili na penalty. Kurde, máme první trofej, dámy a pánové, máme FA Cup, nejstarší soutěž na světě. Slávka, první trofej.